Ahoj, já vás vítám u mého nového videa. Dneska je teda pondělí 18.7. 7.52 ráno a já jsem se rozhodla, že tento týden natočím další týdenní vlog. Já vám tady teda akorát připravuju čaj. Tady mám připravený maliny z babičiny zahrádky a tady mám od mamky natrhaný borůvky. Pak tady mám teda zbytek arašídového másla. Fakt už je tam jenom zbyteček, takže brzo načnu už to kešu máslo. Strašně dlouho jsem měla jiný než arašídový, takže se docela těším. A pak jsem z tady teda ke snídani udělala maky, takže se jenom vydnám. Ta miska je totiž vařící a bylo strašně těžké odhadnout, jak má být dlouho v mikrovlnce. Každopádně jsem ho tam nechávala 3 minuty a je docela malinký, ale vypadá docela hezky. Maky, která vypadá takto, natřela jsem na ní arašídové máslo, navrch jsem pak dala takhle maliny a borůvky a myslím si, že vypadá opravdu krásně. Je teda 9:30 a já razím do fitka. Já se teď jdu teda zopakovat španělská slovíčka. Tady jsou teda nějaký, jak jsem se učila. Pak jsem teda zjistila, že je lepší si dávat celou tou barvou, když už jsem si teda opakovala další den v levém sloupečku než v tom pravém. Protože když to máte takhle překrytý a máte třeba slovíčko tělo, cuerpo, el cuerpo, tak je lepší, když si to prostě zabarvíte ten český výraz než ten španělský. A učila jsem se teda už takhle 2 A4, pak možná tady tu jotu jsem si pak další den nezopakovala, protože už jsem byla zdravá, šla jsem do práce, takže to šlo tak nějak stranou. Tady mám další A4 dvě vypsaný slovíček, takže si teď teda půjdu zopakovat tady ty starší, pak i tady ty a do třetice si dám teda tuhle třetí stránku. Já nevím, jestli dělám ještě nějaký útržnou. Chceš nějaký jedlom? Nevím, je to dobrý, ale tady to vypadá jak kyselé. Jak vypadá téměř každý náš den, ale hezké, že ti to baví. Krásné dobré ránko, spěcháme. Je teda 3 ráno, to vlastně víte. A já akorát vyrážím do práce, je teda 5 ráno. A dneska jdu teda do práce dřív, na 5:30, protože pak odpoledne potřebuji do Tilvy. A momentálně jdu teda pro Sergu, tu vyzvednu, pojedeme do práce spolu. A ptala jsem se vás na, tady na Instagramu, na nějaké otázky. Napsali jste mi jich tam spoustu, tak jsem si říkala, že bych je mohla využít a takhle bych od nich mohla vždycky debatovat ráno. A první otázku, kterou jsem vybrala a byla jako asi nejčastěji dotazovaná a zároveň asi nejvíc aktuální, tak kromě vysoké školy, tak to byla otázka, jestli jsem hubla. A to z téma bych chtěla jako probrat, protože třeba někteří z vás se můžou inspirovat mým jídelníčkem a říct, že když takhle hubla, tak já taky tak budu jíst a budu mít prostě výsledky, jako mám já. Přijím, že tak není, protože každý tělo je jiný. A za poslední dobu jsem chudla, to máte pravdu, protože jsem byla nemocná. A já jsem třeba za ten den snědla třeba jako rohlí a potom mi bylo strašně špatně a třeba piškoty. Protože jsem pak třeba reálně jsem snědla 500 kalorií, což 500 kalorií to prostě je úplně nic. Tělo, já jsem to pomenovit pro ségru, protože já jsem říkala, že zrovna do práce, nebo nikoho. Teď jsem chudla asi nějaký a už se jako nenavrátili. A teď po nemoci nebo po nějakých 10 dlouhých týdnech, co jsem necvičila, tak jsem začala i cvičit, chodit i do fitka. A musím říct, že tam zapracovala teda ta svalová paměť, jakož mi přijde, že ty svaly tak jako naskočily zpět. Ale co se týče toho hubnutí, tak chci jenom upozornit, že není absolutně zdravý a pro vaše tělo vhodný, abyste hubli tím, že nebudete jíst. Protože těm nemáte žádný benefit.
že když jste nemocný, že to tělo prostě tu energii potřebuje, že jinak bude muset čerpat někde jinde. A zhubla jsem nějaký asi třeba 2 kg za týden, což už jenom to vám může znít jako blbě, protože nikdo zdravě nezhubne za 2 kg prostě. Za 2 kila za týden. Takže s největší pravděpodobností z toho hodně bylo vody, to je jasný, že prostě třeba kilo mohlo být voda. Pak tam byl nějaký tuk určitě a pak i nějaký ten sval, protože jsem v tu dobu nic nedělala, nejedla jsem moc bílkoviny, když pak jsem už začala jíst docela nějaký množství bílkoviny, protože jsem jedla asi 2 nebo 3 dny k obědu rýži s masem, jelikož to bylo něco jiného, co jsem jako dokázala pozřít, ale vím, že i tak jsem prostě jedla a dělal tak špatně, jsem fakt jedla prostě malinký lžičky. Teď se teda snažím jíst víc, to rozhodně, protože zvyčím a úplně i cítím, že to tělo prostě víc energie potřebuje, než když třeba jsem jenom ležela. A zároveň se snažím jako nabrat nějakou jinou. Takže doufám, že jste si odnesli z toho mini kartouku to, že prostě zhubnete, ale nesmíte to být hned, protože to, co je hned, to, co je rychlý, tak znamená, že to je neutržitelné. Ty bugy, já jsem tady 30 sestra, to není úplně. Ten popor kujeme. Všichni. Jsem ráda, to jsem hodně. Tak, cítíme to. No, takže to bych vám teda pokecala svoje. Jak jsem říkala, doufám, že jste se z toho odnesli to, že prostě nemá smysl. Ono většinou ani nemá smysl v mladém věku, třeba do těch 15-16 hubnout, protože se v tom člověk stejně se v tom nevyznáte většinou, kdo by se v tom taky jako třeba ve 13 vyznal. A hlavně vaše tělo se mění, takže tím pádem, jak vypadáte teď, tak to neznamená tak, že budete vypadat za nějakou dobu. Pokud jste mladý, chcete zhubnout, tak bych spíš doporučila jíst prostě zdravě. Nehrotit to nějak. A místo nějakých diet si jen tak jako zacvičit s vlastní váhou, s možná s lehkýma činkama, třeba s gumičkama na cvičení a uvidíte, že z toho budete mít krásné výsledky. Ona se na mě úplně koukla, jako what the fuck, co tady dělám? Hele, segra už jede, takže já se s váma rozloučím. Musím říct, že mi tohle strašně baví a přemýšlím, že bych mohla takhle dělat někdy občas jako nějaký live stream, třeba na Patreonu, aby tam byly fakt lidi, co je to zajímá a ne jen tak jako nějaký třeba rýpalkové, který by si chtěli vypnout. A jo, já se s váma loučím, doufám, že se vám tady ten dnešní kartouk líbil a uvidíme se zase ve čtvrtek a v pátek. Poběž, poběž, čo babino, běž, ono úplně v pohodě, my máme za 10 minut byla celá pohoda. Kolik je hodin? 5:11. Počkat. Můžeš. Je bez kilíží, jak si natáčí. Tyba, co tam dělá to auto? To si nejí parkuje. Počkej, šup, jedem. Jsem šíleně růžová, naštvaná a nevím co všechno. Ty bogy, já vypadám úplně růžově a to jdu doktorovi. Přijela jsem teda k doktorovi. Celý dnešní den je prostě nějaký úplně šílený, nebo já nevím, jak to prostě popsat, protože já jsem naštvaná z práce, jelikož prostě tam jedno dneska mi tak naštvá. Tak jsem naštvaná z práce a pak jdeme, pospícháme se segrou na autobus, máme 2 minuty na přestup, že jsem dojela autem, zaparkovala jsem autobusem a najednou zjistím, že mi zrušili vlak, takže mi zrušili vlak, takže já jsem musela vystoupit a pak jsem musela jet zase zpět, nasednout do auta, za 14 minut mám být u doktora. A já jsem jako mohla jet vlakem, ale ten vlak jede jednou za hodinu, takže jsem si říkala, nepojedu prostě vlakem, když mi pak hrozí riziko, že tam prostě zůstanu. Ve 35 stupních 45 minut prčet a jako fakt zuřím a jsem úplně růžová, hnusná, fuj. Chci být doma už radši, chci už být doma, fakt že jo. Takže tady mám jablíško, no. A to jsem si chtěla číst se s tou vlakem, takže tohle je důvod, proč nečtu, protože já na to reálně nemám čas a všechno mi kazí plány. Já vám přeju krásné dobré ránko, je teda středa 20. července, já tady akorát dělám wafle, jelikož mám volno, takže vám je hezky ukážu, zatím se daří, což jsem ráda, musím zaklopat a jdu pokračovat v dělání waflí.
A jelikož je středa a mám volný den, tak jak jinak bych měla strávit den než ve fitku. Takže já teda akorát mířím na autobus a pojedu do fitka. Už se těším. Vzala jsem si takovou tu bicičku, aby vás nebolely hip thrusty, takže dneska pojedu hip thrusty. Doufám teda. A už se těším, protože mě to fitko strašně baví a jednoduše se strašně těším, jelikož miluji cvičení. Jinak asi půl druhé a já teda akorát mířím na odběr plazmy. Tady mi hrála akorát hudba a jup, takhle by vypadalo moje odpoledne. Už mám teda po odběru. Odběr teda byl trošičku komplikovanější, protože jsem udělala špatně, ale teď už se cítím docela dobře. Tady mám vodu a jedu teda domů. Já už jsem teda doma z plazmy, jdeme si dát sváču. Co si jdeme dát ke sváče? Jestli nám jogurtík nebo tvaroh? Kolu. Já jsem přebublinkovaná, já jsem tam pila nějak tu Pepsi Mango Zero a předtím jsem měla ještě Sprite, protože potřebuju cukr předtím, než jdu na odběr. Odběr mám teda za sebou, jak jsem říkala. Many hours later. Při odběru se mi tady udělalo trošku špatně. Takže mě teda položili, dali mi hroznový cukr a pak ke konci mi teda změřili tlak. Měla jsem nějakých 93, nevím na kolik. Když tak tady ta šmouha, to mi tam spadla malina, když jsem jedla snídaně, jo. Hodin ráno. Nevypadám absolutně dobře, jak se vidím na té kameře, ale je strašně krásný to nebe a já teda akorát jdu na autobus, teda na autobus. Jdu do auta a jedu opět pro sestru, protože dneska máme opět směnu spolu a jdeme teda do práce a já teda rovnou vyjíždím, protože tam hezky načasovaný a úplně se divím sama sobě, že se dokážu ráno připravit za 15 minut. Vítám vás u dnešního kartolku a si říkám, proč to auto zastalo, ale já jsem vlastně nenastartovala. Tak. A já teda akorát vyrážím do práce. Musím říct, že dnešní stávání nebylo úplně nejlepší, protože se cítím taková unavená. Teď nevím, co je dneska vlastně čtvrtek, no. No, každopádně o čem bude dnešní kartolk? Tak dnešní kartolk bude na další nejaktuálnější otázku a na kterou jste se mě hodně ptali a to je, jak jsem teď spokojená ve fitku. Já jsem totiž včera šla i spát a říkala jsem si, o můj bože, že prostě se strašně těším, až zase půjdu do fitka, přičemž jako když mám dva dny v práci a cvičím tam jenom full bodyčka tenhle týden, protože mám 3 dny, tak jsem se rozhodla, že budu prostě cvičit 3 full body, ale jinak bych asi zvolila 1 full body, 1 upper, 1 lower, abych to jako pořádně na to jako zacílila, ale mě prostě baví docela ty full bodyčka, takže jsem si dala jako 3 full bodyčka. No a co se týče fitka, tak mě to strašně baví a už začínám chápat lidi, proč necvičí třeba doma, protože v tom fitku je to úplně o něčem jiným. Já nevím, jak bych to popsala, ale je takový jiný, nevím v čem, ale už jenom to, že tam dojedete, vám dává motivaci a dodávám takovou energii, že kterou jsem občas ráno neměla, když jsem cvičila doma, že jsem byla taková jako unavená, ale tady je to fakt, že vám to dodá energii. Nevím, co vám tam dodá energii, ale to fitko vám nějak dodá energii. Takže pokud nevíte, tak doporučuji nějaký fitko třeba najít, který pro vás je cenově i jakoby umístěním dostupný. A fakt tam zkusit jít, zkusit si zacvičit a třeba vás to bude fakt motivovat, pokud vás třeba cvičení doma nebaví. A většinou najdete ty fitka tak nějak od 800 a ano, jedná se o trochu větší.
větší peníz, je to přece jen 800 korun, ale na druhou stranu si myslím, že je to na druhou stranu jenom 800 nebo 1000 korun za celý měsíc a vy můžete dělat něco, co vás baví, co vás bude posouvat, jak fyzicky, tak i po té mentální stránce. Jako touhle tisícovkou vůbec neuškodíte a myslím si, že to je mnohem lepší, než si koupit nový značkový boty. Prostě jednou je ožerýte a máte rázem na fitko. Pokud jste plnoletý, ale nemáte brigádu a nebojíte se jehel, můžete chodit na darování plazmy a rázem máte na fitko. Nemusíte chodit tak často do mykáče nebo do restaurace, když si můžete uvařit doma nebo si koupit něco levnějšího a rázem máte na fitko. Takže si myslím, že v některých případech, upozorňuji, že v některých případech slova, že to je drahé, tak ano, je to dražší, ale zase si člověk musí uvědomit, za co občas ty peníze vyhazuje. A to je strašně důležité, jelikož často si člověk koupí něco jen tak, aby si udělal radost. A reálně ty věci třeba ani nejsou vůbec potřeba. Ono jako kdo potřebuje z nás mít nějaký nový boty. Já jsem si teď koupila sice do fitka, ale to jenom kvůli tomu, že jsem měla fakt jenom jedny konversky a ty byly takové, jako, že mě trochu utlačily. A když už teda budete chodit třeba do fitka, tak určitě chcete mít radši nějakou vhodnou obuv, protože se doporučuje ještě čím aspoň část těla mít boty s plochou podrážkou. Chci se právě kvůli tomu koupila i plochu. To jedno, to jsem zaběhla trošičku jinam, ale chtěla jsem tím jenom říct, že mě v cvičení ve fitku baví, že jsem ráda, že jsem začala chodit. A ono je to hustý, že třeba minule už jsem se párkrát natočila, jak jsem cvičila. A i když tam byly lidi v té místnosti, tak jsem se prostě natočila, jak dělám nějaký ty cviky, teda jeden cvik, respektive řečeno. Ale i tak jsem se to natočila, protože jsem si uvědomila, že ty lidi si vás fakt nevšímají. Když jsem tam byla třeba poprvé, po druhý, tak jsem se docela bála, protože mi bylo takový, jako že si říkám, když na mě ty lidi koukají, ale oni ve skutečnosti na vás fakt nekoukají. A ono je to fakt pravda, co se říká, že tohle je nějaký mýt, myslím, že prostě se o vás každý bude starat, není k tomu tak. Jako občas se tam kouknu třeba s nějakou slečnou na sebe, nebo na mě někdo koukne, ale je to takový, jako že jenom koukne, si myslím, takže by na vás někdo koukal, nebo aspoň by se toho naštěstí nevšimla. Takže pokud máte z tohohle strach, tak překonejte první pár dní, možná pár týdnů, podle toho, jak často budete chodit a uvidíte, že těm lidem jste fakt jako jedno a že jde jenom o vás a snažte se ten strach překonat, protože si myslím, že to je škoda nechodit do fitka, pokud máte právě z tohohle strach, že se vás ty ostatní lidi budou všímat, jelikož, jak jsem teď řekla, tím lidem jste ve většině případě jedno. Já už teda za chvilku tady budu mít cédru, takže bych vám jenom chtěla říct, že pokud nad tím přemýšlíte, zkuste to, zkuste si zaplatit klidně jenom třeba 5 stupů, jestli to jde, nebo měsíční členství. A zjistěte, jestli vás to baví, jestli vás to bude motivovat, naplňovat, inspirovat a já nevím co všechno. Takže opravdu vyzkoušejte to, uvidíte, když vás to bavit nebude, prostě je to jenom na druhou stranu tisícovka z dlouhodobého horizontu. Takže pak jednoduše chodit nebudete a uvidíte, třeba zjistíte, že vás to strašně naplňuje a nakonec se vám i chtít chodit bude. Já doufám, že se kde za chvilku přijede, abychom to stihli. A uvidíme se zase zítra u dalšího kartouku, který bude kratší, protože zítra teda jedu sama do práce a já se s váma teda loučím. Už jsem teda doma a cestou jsem se stávala v obchodě a koupila jsem si tady ten skyr s příchutí černý... Ne, to není černý rybíz. S příchutí, kde to je, maliny a brusinky. Ten stál teda 16,90. A pak jsem se teda ještě koupila dva tady ty kotyče, které jsou teda jenom do zítra, myslím, že do zítra. Ano, tady mám borůvky. To si sníš teď. Já si dnes to dám ke snídaní. Prochází teda až za dva dny naštěstí. Je to teda ten light, každopádně stál 12,40, jeden kus, takže jsem to tam nemohla nechat. A to by byl takový můj rychlej malinký nákup. Já vám přeju krásné dobré ráno, je teda pátek a já měřím do práce, poslední den v tomhle týdnu a už se těším zítra na volno. Neděle bychom se taky měli udělat s přítelem výlet, takže to se těším mnohem víc. Překvapeně jsem dneska stávala i bez budíku, stala jsem nějaký ve 4.51, 4.55 jsem měla nastavený budík, že se divím, že jsem sama od sebe stala před pátou, sama od sebe, jelikož už docela nestíhám.
tak já teda jedu do práce a snad vám něco nezapomenu říct i potom, až se vrátím z práce a bude nějak trochu i produktivní odpoledne. Já vám přeju krásné dobré ráno, ačkoliv to vidíte odpoledne, ale momentálně je 5:13 ráno a já mířím do práce. Tak dneska bylo, prosím pěkně, 4:50, já jsem se probudila a říkám si, ok, nebo 4:48 možná bylo už, teda ještě. A já jsem se probudila a říkám si, já jako nezvoním budík, ale už jako vstávám automaticky sama. Sundala jsem si teda mobil z nabíječky, dala jsem si blíž k hlavě, abych pak nemusela lézt přes přítelem. A pak jsem si jenom lehla, bylo 4:52, já se probudila znova, protože jsem samozřejmě nechtěla nikoho zbudit. Takže jsem budík vypla a mířím teď akorát do práce, připadá se taková plná energie, nevím čím to je. Dala jsem si po ránu nějaký ten vitamínek, magnézium a chtěla bych dnešní kartu, vzhledem k tomu, jak jsem vstávala brzo, věnovat tématu, jak být ranní ptáčem, nebo proč být ranní ptáčem. A nějakou otázku, co jste mi psali, se zbojíme teda příště. A co týče ranního vstávání, tak já si myslím, že to je úplně skvělá věc, vstávat brzo. Ačkoliv na to každý bude mít názor jiný, protože někde je samozřejmě většině sova, takže se mu víc pracuje noci. Na druhou stranu, čím dřív stanete, tak tím víc toho za ten den můžete stihnout. A to si myslím, že je strašně skvělý. A jak být teda ranní ptáče, rychle tepej, nebo za chvilku jednu tunou, tak určitě nastavit si budík, stávat podle něj, neodkládat ho. Další, udělat si nějakou rutinu. Když už zaběhnete rutinu, budete stávat brzo. Za třetí, zvykat si a dělat postupné změny. Nechtějte stávat z 10:11 dopoledne rázem ve 6 ráno sami od sebe, protože to je prostě asi nereální. Takže doporučuji dělat postupné změny. A poslední tip, co bych dala tak za mě, je dát si snídaní, protože mi přijde, že snídaní nastartujete ten den. Já už jsem teda doma z práce, zajeli jsme teda ještě s přítelem do Lidlu, kde jsme koupili oříšky, pak jsem si koupila 4 tvarohy, protože tam byl nějaký ten kupónek, že to máte pak asi o 3 koruny kus levnější. A ještě jsem si koupila vaničku nektarinek, no a teď mám ke svačině tady skyr s jahodou nebo krem, skyr s příchutí maliny a... A ke svačině mám teda takhle skyr s příchutí maliny a brusinky, myslím, a k tomu ještě peškoty, protože to je úplně skvělá kombinace. A k tomu mám teda ještě jablko. Já doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Však, my jsme ještě ani nezačali. Tenhle vlog co? Tam, já tam nebyl. Tenhle vlog tam moc nebyl, no. Každopádně v neděli jedeme s přítelem na výlet, takže se můžete určitě těšit na vlog i z tohoto našeho výletu, tentokrát snad vyjde. Jelikož je špatný světlo, tak se s váma loučím, doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil. A pokud nevíte, na jaký video se kouknout, tak tady nebo tady vám vyjedete infokarta na to video. Jedná se teda o poslední vlog a my se uvidíme zase příště. Ahoj! Počkej!